horší než komunisti. Okrádáš tady rodinu za bílýho dne, svý dítě. Že ses vůbec z toho lágru vracel? Přišel jsem si jen pro to, co jsi mi sebrala a co mi patří. No tak celá ta trilogie zahradí s tím, že jsou to tři filmy, které na sebe navazují, že se ty tři příběhy odehrávají v jedné široké rodině, což je rodina předků Petra Jarchovského, dědečka, babičky, různých tetiček a tak je tam linie jeho maminky v tom Dezertérovi, kde se to zase odehrává v jiné části té rodiny, tak tam už se to žánrově přibližuje a ten nápadník, tam už jsou teda zřetelný propojení s tím filmem Pelíšky. Měli jsme skvělý herce, měli jsme pravdivý postavy a měli jsme takový jako skutečný odžitý věci. A já si myslím, že tyhle ty hodnoty jsou i v této trilogii, ačkoliv je trošku jiná už tím, že se teda v jiný době odehrává. Dávám bolševikovi 2 roky. Maximálně 3.